krásné ráno, dneska máme úterý, já jsem si přivstala, protože potřebuju na úřad, potřebuju si jít udělat nový pas, protože my jsme s Kubou dostali pozvání do Dubaje a jestli všechno vyjde, tak budu potřebovat pas s další platností než asi 3 měsíce, což mám teď, protože když jedete do Dubaje, tak musíte mít pas platný aspoň 6 měsíců. Tak si to jdu pro jistotu zařídit a uvidíme, jak to dopadne. No tak to bylo neuvěřitelně rychlý, já jsem si myslela, Bůh ví jak dlouho, tam nebudu čekat, že tam bude fronta a byla jsem tam úplně sama. Sedla jsem si, vyfotili mě, udělali mi otisky prstů a bylo to hotový. No akorát budu mít zase úplně pitomou fotku. Já prostě nechápu, jak je to možný, že vždycky člověk na těch úředních dokumentech vypadá jak blbec. A to mi pán ještě říkal, že to je lepší fotka než minule, že tam jsem byla úplně extrémně vážná. Takže no, tak jo. Ale tak mám to vyřízený, teďka mám ještě chvilku čas, tak jdu za Nikčou, pak máme ještě jednu schůzku. Dobré ráno. Dobré ráno. My máme vánočku ještě od mamky. Aby na tebe vůbec byla. Sakra, tak já se jdu najíst. Dobrou chuť. Děkuju. Tak my máme za sebou schůzku, která byla úplně skvělá. Dozvěděli jsme se o 2 úplně skvělých projektech, které se chystají a kterých bychom mohli být součástí. A hlavně jsme řešili ještě to, že byste mohli být schopný platit na Design Marketu na našem stánku kartou. Takže my doufáme, že to vyjde. A nebo teda jako asi není asi důvod, proč by to nevyšlo. Ale když dorazíte na Design Market 15. a 16. Tak. Na Piazetě v Praze, na Piazetě Národního divadla. Náměstí Václava Havla, tady vám dáme když tak ještě informace. Doufáme, že se tam uvidíme, ale když teda dorazíte, tak budete moct platit nejenom v hotovosti, ale i kartou, takže to by vám to mohlo ještě usnadnit. A teďka jdeme s Nikčou ještě plánovat nějaké další věci, další videa, témata na Vlogmas, připravovat články se soutěžema. Na oběd dneska kam jenom než? Do Sandokana! Nejvíc vtipný je, a na to narážíme s Nikčou docela často, že jsme každá úplně jiná. A to třeba i v tom, jak jíme jídlo, protože já vždycky jím systematicky, s ním jenom čas, pak pokračuju dál a můj talíř je potom úplně čistý. Na rozdíl Nikča. Asi chápete. Tak by mě zajímalo, jak to máte vy, jestli jste taky takový úhledný, anebo spíš jako Nikča, takový neúhledný. Bylo. Já vypadám jak nějaký, co nějaký tmavý, ty chtěl vypadá jak lupič. Ale chtěla jsem říct, že jede tramvaj. Lepší. Lepší. Chtěla jsem říct, že já teďka jedu k našim, abych kurýrovi předala objednávky, co jsme balili včera a doufám, že ještě stihnu zabalit objednávky, co přišly dneska, protože ten kurýr většinou jezdí kolem druhý, což je za hodinu, tak doufám, že to stihnu. No a koukám taky, že tamhle je nějak černo, tak snad nesmoknu, protože jsem si samozřejmě nevzala deštník. My jsme si pro dnešní vlog vybrali téma sebevědomí. A to vám teda není vůbec jednoduchý téma na to o něm mluvit, protože je to samozřejmě strašně individuální, je to hodně spojený s psychikou a hodně záleží na tom, jakou máte vy zrovna životní situaci. Zároveň, když jsem třeba na blog psala článek o sebelásce, tak mě úplně zarazilo, kolik z vás mi napsalo, že máte s tím získáváním sebevědomí problém. Já vám dneska asi neřeknu úplně nějakou zaručenou radu, jak na to, abyste sebevědomí měli. Všude na internetu se dozvíte, že máte přijmout sami sebe, že se máte mít rádi takový, jaký jste. To samozřejmě je pravda, ale moje zkušenost úplně upřímně byla taková, že já jsem potřebovala, aby mi to, že jsem nějakým způsobem zajímavá, nebo dejme tomu třeba hezká, fajn, aby mi to potvrdili jiný lidi. A to nebyly úplně lidi z rodiny, protože ty mi sice takovéhle věci říkali, ale já jim to tak úplně nevěřila, protože mi třeba přišlo,
že vás samozřejmě lidi z rodiny mají mít rádi a že to vlastně se nedá úplně tak počítat. Takže já, proto abych reálně získala svoje sebevědomí, který podle mě teďka je už docela vysoký, snad v nějakým zdravém limitu, tak já jsem potřebovala, aby mi to potvrdili kamarádi, který já jsem byla sama schopná si najít, což bylo třeba na střední škole, že měli na výběr a mohli se bavit s kýmkoliv jiným, ale vybrali si mě. Pro mě bylo strašně vlastně důležitý a já jsem si z toho vzala to, že snad nejsem úplná nula a dokázala jsem to obrátit v to, že jsem potom byla čím dál tím víc jistá sama sebou, byla jsem schopná navazovat nový kontakty s dalšíma kamarádama, později třeba i s klukama a hodně velký zlom pro mě určitě bylo to, když jsem měla pak nějaký první vztah, první randění, kde se o mě nějaký kluci začali zajímat. A to mi opravdu hodně zvýšilo sebevědomí, protože předtím jsem měla pocit, že se všem líbily všechny ostatní holky, jenom já ne. Ale myslím si, že to taky bylo právě tím, že jsem potřebovala získat trochu toho sebevědomí, aby to vůbec nastalo. Aby se mě vůbec někdo začal všímat. Takže to byl takovej začarovaný kruh, kdy to, že jsem získávala víc sebevědomí, mi získávalo víc kamarádů a to, že jsem získávala kamarády, mi zase přidalo trochu na sebevědomí. Teď si možná říkáte, že to není moc motivační věc, protože to třeba není zas tak moc závislý na vás, ale spíš na těch ostatních lidech. Ale já si myslím, že to závislý na vás je, protože když vy budete úplně uzavřený, budete se stranit společnosti, tak si vás ty kamarádi stejně nikdy nenajdou. Takže vy musíte trochu překonat sami sebe, otevřít se lidem a potom se vám taky roztočí ten kolotoč toho, že ty lidi začnete potkávat a ty lidi začnou potkávat vás, když to takhle řeknu. Tak jo, tak doufám, že to třeba někdo taky měl takhle podobně a můžete se s tím ztotožnit. A ať už jo nebo ne, dejte nám vědět do komentářů, jakým způsobem třeba jste vy získali vaše sebevědomí, nebo pokud ho nemáte, tak jaký s tím máte problém a nebo jakoukoliv jinou myšlenku na tohle téma. No a pokud vám to s tím sebevědomím vyjde, tak potom budete třeba jako já schopný nadat si takovouhle zvláštní barvu rtěnky, kterou jste si nikdy nebyli jistý a dokonce s ní i natočit závěr do videa. Co myslíte? Tak balíčky jsou odeslaný, jenom jsem teda nestihla zabalit úplně všechno, protože vy jste úplně předčili všechny moje očekávání a od včerejška do dneška zase přišlo neuvěřitelně moc objednávek, takže ještě jednou moc děkujeme, fakt si toho vážíme. A jenom jsem chtěla upozornit na to, do Vánoc je ještě spousta času, ale určitě jestli plánujete něco od nás objednávat, tak budeme radši, když si to objednáte dřív, aby jsme právě měli hodně času na toto zabalit a v klidu odeslat, protože teďka v rámci těch vlogmas nemáme zase tolik času na to každý den ty balíčky balit, každý den potom čekat na kurýra, aby si ty balíčky odvez a tak. Takže to jsem jenom chtěla upozornit, že jestli si chcete od nás objednávat, tak určitě budeme radši, když to uděláte dřív, než aby jsme to pak honili úplně na poslední chvíli. Ale o čem jsem chtěla hlavně mluvit, tak je téma dnešního vlogu, který jsme si zvolili jako sebevědomí. No a z mýho pohledu, já mám pocit, že jsem nikdy nebyla úplně sebevědomá. Spíš jsem měla vlastně vždycky pocit, že jsem ve všem tak nějak průměrná, že mi nic úplně extra nejde. Ale na druhou stranu jsem vždycky věděla, co mě baví a čeho bych chtěla dosáhnout. Takže jsem byla docela ambiciózní a vždycky jsem se snažila právě ten nějaký talent nebo něco vynahradit pílí. Takže ať už to bylo třeba ve škole nebo v nějakém sportu nebo v něčem úplně jako čemkoliv, co jsem kdy dělala, tak pokud jsem to fakt chtěla dělat, tak jsem do toho vložila maximum, snažila jsem se v tom dělat, protože vždycky budete sebevědomější, pokud budete mluvit nebo cokoliv dělat v nějakém oboru, ve kterým se vyznáte nebo kterýmu rozumíte. Takže když jsem měla třeba nějakou prezentaci, nebo i teď si myslím, že to je docela dobře vidět právě na tom, že my s něčím můžeme působit v těch vlozích nebo na nějakých konferencích, v přednáškách celkem sebevědomě. Protože mluvíme o věcech, kterým rozumíme, ať už je to blogování, sociální sítě nebo jenom to, co jako děláme, tak prostě mluvíme o něčem, čím jsme si jistí. A to znamená, že jsme zároveň i sebevědomější. Kdybychom měli mluvit o něčem, čemu nerozumíme, tak rozhodně sebevědomí nebudeme. A potom druhá věc. Pro mě je vždycky důležitý být spokojená sama se sebou.
A to si myslím, že potvrdí i moje okolí, hlavně třeba Kuba, že když já nejsem spokojená sama se sebou, tak jsem jak hromádka neštěstí, protože já jsem na sebe docela přísná. A pokud nejsem spokojená, tak buď musím úplně i hned začít na tom pracovat a vlastně vymýšlet způsoby, protože si myslím, že vždycky jsou způsoby, jak se to dá zlepšit, ať už je to to, že třeba nejsem spokojená s tím, jak vypadám, nebo jak se cítím psychicky a fyzicky, tak vždycky s tím jde něco dělat. A pokud bych s tím nic nedělala, tak bych nejradši v tu chvíli byla jenom zavřená doma od rána do večera a koukala se na seriály a nic nedělala. Což úplně není teda možný. Takže se vždycky snažím na tom pracovat a potom, to jde podle mě ruku v ruce, že když jsem sama se sebou spokojená, tak jsem hnedka samozřejmě i sebevědomější. Takže to asi jsou takové dvě moje největší rady. Vzdělávejte se a snažte se, pokud nejste s něčím spokojený, s tím něco dělat. Tak já doufám, že to bylo srozumitelné. Jsem zvědavá, co nám k tomu poví Nikča. A jdu teda ještě balit ten zbytek těch balíčků. Konečně jsem zpátky doma, já jsem ještě byla s mamkou v bytě, aby jsme uklidili tu koupelnu, protože včera na to nebyl úplně čas. A ještě jsem jela nakoupit, takže teďka jsem doma, už úplně umírám hlady a žízní. Nemůžu se dočkat, až si něco uvaříme k jídlu, až se napiju. A vždycky si to vyčítám, protože prostě já jsem kromě snídaně a oběda dneska nenašla ani chvilku na to, abych si dala něco k jídlu, natož abych pila. Podle mě jediný, co jsem dneska pila, tak byl hrníček čaje k snídani. A mě to vždycky úplně rozčiluje, protože už mi je potom večer blbě. A to ještě ke všemu. Já mám on market nastavený úplně krásný jídelníček. Mám seznam toho, co bych měla jíst od rána až do večera. Kolik bych toho měla vypít a všechno. A nejsem schopná se připravit, abych si to vždycky den předem připravila na další den a pak už si to jenom vzala sebou a třeba netrpěla hlady nebo žízní nebo tak. Nejsem schopná si sebou vzít ani lahvičku na pití. Nevím, jdu se napít, jdu začít dělat jídlo, Kuba už je na cestě z práce, takže dneska si asi uděláme nějaký boloňský špagety a pokusím se snad si najít aspoň chvilku na to, abych si sepsala, co všechno musím nakoupit, abych si třeba aspoň část prosince zvládla to jídlo připravovat dopředu, protože tohle to je děsný. My už jsme po jídle, konečně už jsem se i napila. Kuba tamhle hraje nějakou jeho oblíbenou hru a já jdu se stříhat tenhle vlog, ať ho mám co nejdřív hotovej a uvidíme se zase zítra u dalšího videa. Tak jo, ahoj!